Hele, tak já ti naleju, mm -hmm. Můžeme začít. Mm -hmm. Tak na zdraví, vítám Díky. tě zase tady. Na zdraví, děkuju. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v transu. Řekla bych u dalšího trans příběhu, ale tohle bude spíš jako pokračování trans příběhu, <laughs> takový follow-up, protože Ashley, ahoj. ahoj. Ashley už tady jednou byla. Já dám teď na nad palmu odkaz a do popisku videa na ten náš předchozí <laughs> rozhovor, kdyby si to někdo chtěl pustit znova, nebo pokud jste to neviděli, a ty se mi teď nedávno ozvala s tím, že prostě máš u sebe jako v tom životě nějaké novinky a že bys je tady ráda pozdílela, tak jsme se domluvili prostě na další rozhovor. Jasně. A ty novinky jsou? No, moje operace, kterou jsem jako prošla, teda jako ta bottom surgery, kterou jsem prošla právě že minulý rok, na konci března. A mě takové, takže takové už jsem jako rok po té operaci a řekla bych, že už jako a všechno, všechny ty zážitky, vůbec ta rekonvalescence a všechno takové už je za mnou. A já jsem v podstatě zároveň takové dostala už jako spoustu dotazů od mých jako kamarádů, který buď plánují tu operaci, anebo oni uvažují. A já jsem si v podstatě jako říkala, že myslím si, myslela jsem si, že by bylo fajn to takové jako v podstatě Otevřeně takové říct a přes tebe, protože máš ten celkem, podle mě, velký dosah mm -hmm. v rámci trans komunity a takové. A samozřejmě, jako já jsem jim vždycky jako pos, popsal ten svůj příběh, ale když to už člověk dělá xkrát, tak je to takový, že si pak možná řekne, že je možná lepší to prostě říct takové ven, prostě přes větší platformu. Já a. jsem si ještě než bychom uh -huh. se dostali k té operaci, uh -huh. tak já jsem se ještě jenom jakoby procházela, co jsme si tady řekli minule na tom předchozím rozhovoru, a uh -huh. ten se hodně točil kolem toho, že si byla nespokojená se svým sexuologem tehdejším, uh -huh. že tam bylo nějaké takové to ohmatávání, který jako ti nebylo příjemný, který ti nevysvětlil. Uh -huh. Tak jsem se chtěla zeptat, jak to dopadlo, protože si uvažovala o tom, že ho vyměníš. Já jsem se teda nakonec dostala jsem naštěstí příležitost k paní k doktorce Vrzáčkové. A, a vlastně, když jsem k ní hned jako, přišla, tak jsme se bavili v podstatě že jo, o té o těch mých zkušenostech a takové. A chtěla jsem prostě přij, přijít k ní. A, a, což jako naštěstí takhle klaplo a ona byla v tom, myslím, strašně úžasná a vůbec jako celý ten jako jako pohovor byl uh -huh. úplně něco jiného, než co jsem jako zažila u Prcházky a pak u toho druhého sexu, já u, jehož jméno jsem zapomněla. <laughs> a, No, ten, který nevěří, že bisexualita existuje. Vice? Ano, vajs. Hele, a jak, v, jak bys to popsala? V čem to bylo jiný, ten vstup? A hlavně, a, jako paní doktorka Vrzačková je úplně úžasná v tom, že a, s tebou jedná opravdu jako s člověkem. Vnímáte je jako skutečného člověka a tak tě i respektuje. A, a hlavně se nevyptává na ty nevhodní dotazy. A zároveň ten jako, náš první jako, rozhovor i začal tím, že ona mi přímo jako, řekla, že se bude moct ptát i na intimní otázky. A pokud na ně nebudu chtít odpovědět, tak jako vždycky mám tu možnost prostě říct ne na to, co nechci odpovědět. Takže jako v tom jsem to bylo úplně o 180 stupňů jako jiný. A... a že jsi nemusela mít strach, že když na ty otázky neodpovíš, že ti bude nějak zamezená péče nebo Přesně něco... tak. Uh -huh. A jako tohle to bylo prostě úžasný a hlavní, co bylo jako, co jsem strašně i jako od ní hodně ocenila bylo to, že ona i sama domluvila ten přechod k ní, že já jsem pak k Prcházkovi už nemusela znovu dojít, nemusela samozřejmě vidět a jako v podstatě mu vyzvědli tu situaci a tak to skončilo. A jako já jsem v té době už právě, že prošla komisí, takže trošku jsem se jako bála, jak to jako vlastně dopadne, jestli náhodou jako... Se ti to nevinuluje no, třeba. přesně, jako já jsem si říkala, jestli on náhodou na... nemá i nějaké jako kontakty s tím, že by mi to mohl nějak přerušit s tím, že najednou prostě já na operaci nemůžu nebo nějak takové A s tou komisí jsem jako a měla jsem i už i jako termín té operace, nebo spíš spíš lépe řečeno termín, kdy jsem tam měla přijít a, na odběry krve a kráče to, to, mi tenkrát nebylo vysvětleno a, přes doktora Jarolíma. Ale to je jako jiná ta storka, tomu se pak jako můžeme dostat. Ale takhle jako tam přichod byl úžasný a já jsem jako fakt takové za paní doktorku Vrzáčkou strašně jako ráda a moc si jako cením. Ty jsi se teda rozhodla pro tu operaci, mm -hmm. což je úplně v pořádku. Mm -hmm. Někdo prostě každý potřebuje k té spokojenosti něco jiného. Já bych se tě ještě zeptala na začátek, než se prostě dostaneme k té samotné akci. Jak bylo to pro tebe těžké rozhodování? Upřímně, já um, vím, že rok předtím, když tam moje kamarádka Sam, kterou si tady taky měla, a teda tak, jak vyprávěla ten svůj příběh po té operaci, tak a když ona mi tenkrát říkala tu její zkušenost, tak jako upřímně řečeno, hodně jsem se bála a hodně jsem jako dost jsem najednou nad tím jako začala váhat, protože prostě bála jsem se těch možných komplikací, bála jsem se, co by se pak jako stalo po té operaci a takové, protože těch komplikací možných je opravdu spousta. A člověk nikdy neví, jestli úplně vyhraje loterii nebo ne. Protože svým způsobem, je to i jako taková loterie, že člověk doopravdy musí doufat, že nakonec všechno půjde v pohodě, protože ty komplikace můžou nastat. A já sama jsem měla docela dvě závažné komplikace a naštěstí dostala jsem se z toho. Ale takhle, já upřímně a jsem měla vždycky se hodně silnou body dysfórii. Strašně jsem jako nesnášela to svoje tělo a, uh, vědomá jsem si, že prostě ta operace by mi hodně pomohla, protože já bych to i řekl takové, že svým způsobem si nemyslím, že body dysforie je něco, je, jako na binární a části, nebo jako na binárním základu. Že když už jako například si lidé jako vědí, co to je body dysforie a takhle, tak si jako prostě myslí, no buď mají body dysféry, nebo jiné mají. Ale já bych to takové jako neřekla, já bych spíš řekla, že je to spektrum. Že a pro nějaký trans lidi prostě ta body dysforie je horší, pro něj nějaký ne. Řekla bych teda jako da, příklad bych dala, že prostě například u trans žen, některé trans ženy prostě vnímají tu body dysforii fakt jako hodně strašně a chtějí si co to nejvíc feminí tělo. A to bych já řekla, že jsem měla já v podstatě. A zároveň vím, že a mám i takový kámošky, který tak tu silnou body dysforii nemají například jim ani jako tak moc jako nevadí jejich jako třeba uh, ochlupení na tě, celém těle a takhle, což já jsem například strašně nesnášela. Což jako, to je takový zvážnější. Jako, já jsem nikdy neřešila jako body, uh, pardon, těla ostatních uh, jako lidí a takhle. Jako, například u žen jsem nikdy jako, nevnímala něco špatného, když jako, měli uh, ochlupení na nohách nebo nějak takhle. Ale pro mě osobně to bylo vždycky něco strašného, že jako já jsem to prostě na sobě nesnášela. Chtěla jsem vždycky být co nejvíc femí a takhle. A takhle jsem vnímala i svoje tělo a i to, co jsem prostě měla mezi nohama a nesnášela jsem to. A vím, že tohle to je prostě můj příklad. Tohle to je moje zkušenost. A jsem si vědoma a jako vím, že prostě ostatní trans ženy to nemusí mít takhle vždycky a jsou prostě nějaký trans ženy, kterým absolutně nevadí, jaký mají jako a, uh, orgán a vůbec to věc neřeší. A já si myslím, že to věc je naprosto fajn. Že jako spíš bych si přála, aby jako ta společnost pochopila, že ta, tohle, co spektrum existuje, aby jako pak jako, uh, všechny jako trans lidi do jednoho pytle s tím, že všichni trans lidi musí uh, splňovat určitý dejme tomu, jako a v podstatě... Standard. <laughs> standardy, ano, hmm. přesně tak. A to se mi jako hodně jako nelíbí, jak i nás jako všichni chtějí jako v podstatě házet do jednoho pytla. A pak ještě úplně nejvíc upřímně nesnáším jako například transženy, které projdou to operací a pak jako hlásají jako do společnosti a takové, že prostě jediní skutečné transženy jsou, které projdou to operací. S tím já jako rozhodně nesouhlasím, a je to prostě něco, já se velice omluvám, <laughs> teďka volá máma, <laughs> pardon. <laughs> tak típli jsme mámu, a mi promiň. Ale jako prostě necháp... nikdy jsem to vůbec nechápá, protože já jsem to operací prošla a já prostě můžu upřímně říct, že to není nic jednoduchého. Je to opravdu uh, náročná operace. A je to náročná operace i pro lidi, kteří jsou na tom fyzicky úplně skvěle. Já jsem před operací a uh, už 9 měsíců uh, nepila. Já jsem jako abstinenka, teďka mám nějakých, myslím si, 630 dnů nebo nějak takhle. A nebyla vlastně jako těch důvodů, protože jsem přestala pít, bylo jako několik, ale jeden z těch hlavních důvodů byla, byla, i ta operace, že jsem prostě chtěla být co nejvíc zdravá. Pravidelně jsem chodila prostě 10 tisíc kroků za den a takhle. Byla jsem prostě ve své nejlepší fyzické kondici. A stejně, když jsem uh, prošla tou operací, tak to byl záhu. <laughs> a, ale tak možná předbýváme už. Jasně. Ještě uh rizik se teda, o, rizicích si věděla dopředu, mm -hmm. Nicméně ta tvoje dysforie byla tak silná, že to pro tebe bylo důležitější. Já bych řekla, že jsem docela jednala nemoc odpovědně. A říkala bych, že jsem do toho šla docela po hlavě. A bylo to tak, víš, že prostě ta body dysforie byla tak až prostě silná, že mě v podstatě ovládla s tím, že jsem uh, si byla vědomá těch rizik, a přesto jsem ji postoupila. Mhm. Ale dlouho jsem například uvažovala nad tím, jo, kam bych s tím aho, zašla, protože jsem jako slyšela aho, od mých jako kamarádek a který jako například tu operaci už měli, že je prý jako skvělý doktor, jak já jsem zapomněla tak jeho jméno, ale v, v Ostravě aho, praktikuje ty lety, aho, aho, operace. To a... taky vypadlo, ale dáme to do titulku. Yeah. A já, si, já si třeba za 30 sekund vzpomenu. Mě, Jasný. Ta paměť funguje se spíštěním. Aha. A měl jsem jako původně plánovat jít, protože jsem prostě od něho slyšela ty dobré zkušenosti a takhle. A na druhou stranu mě tam vadilo, že tam je dlouhá čekací lhuta. Tam prostě do opravy, když se člověk objedná, tak může i čekat dva, tři roky. A upřímně řečeno, tohle to bylo pro mě jako něco, co jsem jako fakt nechtěla dál podstoupit. Jako prostě ta... Březdky. Jo, jo, jo. Jo. jo a prostě ta představa, že bych další dva nebo tři roky musela takové jako žít, tak to bylo fakt něco, co jsem už jako nedokázala zvládnout. A prostě nakonec jsem se rozhodla, že risknu ten motou s tím, že, že ta moje kamarádka jsem ji ještě opravoval Jarolím. A Jarolím tam, pokud vím, ještě normálně jako funguje, ale spíš v administrativní správě, že on tam jako přijímá a ty klientky a v podstatě naplánuje jim tu operaci. Ale tu operaci teďka tam dělá právě, že paní doktorka Marcela Čechová. A já nevím, jestli si o ní slyšela. Slyšela. Jo. Ale ta je jako skvělá. Ta za prvý je mladá. Je jako, já si nejsem přesně jako jasná, kolik já. A říkal bych, že takových a pozdních 40, maximálně brzkých 50, ale prostě je fakt jako úžasná. A uh, sice jsem ji viděla jen dvakrát, jo, ale ona uh, všechno mi vysvětlila. A pak, když se mnou dělala výstupní prohlídku, tak i, i když měla strašně jako naspěch a že jo, ona tam pořád potom o to je skákala po jiný operaci, uh, po druhý a takhle, tak i tak uh, po té výstupní prohlídce, tak mi zodpověděla všechny jako otázky a pomohla mi a vlastně mě hodně jako ujištěla s tím, že všechno jako bude v pohodě a sama, by byla jako ráda, sama byla ráda, jak to dopadlo. Takže za ní jako můžu říct, že ji jako doporučuji. Ale uvažovala si třeba ještě o zahraničí? se jako našetřit, nebo si vzít půjčku? A, ale tolik peněz jsem fakt jako nechtěla nad, to, tím jako utratit. A navíc hlavně, to nejsou jen peníze, ale jako já upřímně tam je spousta takových jako rizik, který jako člověk při, na kterým přímo nepřemýšlí. a jako, tak z... weird fact about me, já jsem nikdy nebyla v zahraničí, jo. A no. já, i když ani mu... na Slovensku. Ne, ani na Slovensku. Já, i když jako umím anglicky a německy a pracuju v německé firmě, tak jsem nikdy nebyla v zahraničí. A pro mě vůbec jako taková ta představa, že bych například jela někam takhle do Thajska a nějak bych tam musela naplánovat, zorganizovat tak všechno kolem té práce z jsem jako na, byla strašně nervózní a jako řekla bych, že bych to asi nezvládla jako mentálně. <laughs> Takže asi tak. Jako tam jako přemýšlela jsem nad tím a hned jsem to jako zavrhla, že prostě ne, to by bylo příliš stresu a navíc nevím ani, jak by pak jako fungovala ta rekonvalencence a kdyby nádoby nějaký potíže, co bych pak jako musela dělat a takhle, jestli bych musela někam domotala s tím, že měla jsem o práci tyhle země a pak najednou by mi, jako třeba řekly, no a to s tím my, my nemůžeme nic dělat nebo nějak takové. Já teda nevím, jak to probíhá, ale takový byly moje nejistoty. Hele, takže jsi se teda rozhodla pro ten motol mm -hmm. a jak to pokračovalo dál? Takže pro ten to, já jsem v podstatě u Jarolíma byla nějak poprvé a v zimě 22, myslím si, že to bylo v listopadu. A v tom listopadu mi dal jako termín na březen 23. S tím, že mi řekl, že ať se prostě mám dostavit do motela. Jako on to řekl strašně zároveň jako vůbec to, jak mě přijel a tak On byl strašně takový a ne jako přímo arrogantní, to bych jako přímo neříkal, ale spíš, že ho vůbec nezajímalo, proč tam jsem. A jako to vůbec... by říkali skoro všichni lidi. by na toho Jarolima jsou různé jako recenze ve mm -hmm. smyslu jako ty kvality, odvedené práce, že je to tak 50-50 z těch lidí, co jsem mluvila, někdo byl spokojený, někdo ne, ale mm -hmm. jako skoro všichni jako si stěžovali na ten jako arrogantní přístup. Mm -hmm jako takhle, já když jsem tam prostě přišla, tak jako za prvý musela jsem tam před ním čekat jako nějakých 15 minut, než tam dořešil všechny papíry, i když mě tam jako přivzali jako s tím, že mám vstoupit dovnitř. A tak jsem tam prostě přímo před ním takhle jako seděla a jenom jsem tam čekala. Nevěděla jsem, co mám jako dělat. Čekala jsem, že se prostě na něco zeptá nebo mi jako prostě dá nějaký informace a nic. A pak nakonec teda nějak udělala jako prohlídku a řekl mi, že teda 8. budu mít tu operaci a o 8. března. Um, OK, ale takhle to dne, teda nebylo. 8. března, což jako já jsem si, on je to mezinárodní den žen, tak jsem si původně ještě říká, to, je docela do, dobrý termín, to se mi jako takhle líbí. Ale pak jako, když jsem tam přišla do toho motora s těma papírama, co jsem všechno jako dostala a takhle, tak mě v podstatě řekli, no ale to vám teda jako špatně. Vy nejdřív ještě musíte na odběry jako krvem. A takhle. Takže jako z toho osmího se nejdřív mi tam vzali tu krev. Pak jsem tam musela zase po dvou týdnech a znovu, aby mi ji zase odebrali. Protože to byla ta krev, která a mi měla pak a být dána po té operaci, kdybych náhodou nějaký měla ty problémy, co jsem pak měla a k tomu se dostanem. Ale takže takové toho 8. jsem tam byla na prvních odběrech, pak dva týdny znovu na odběrech a pak mi nakonec řekli, že 28. budu mít o operaci. S tím, že se tam mám dostavit 27. A takhle to teda bylo. Já jsem teda naplánovala v podstatě nemocenskou a kus dovolené v práci. Říkala jsem prostě šéfce, že asi jako takové měsíc budu mimo, že pak jako hrozně dám vědět, kdy už jako budu moc pracovat. A pak jsem tam teda uh, přijela. A první věc, co vám tak jako takové řeknou je, že já jsem tam měla být 27. což bylo v pondělí, takže jako měla jsem mít poslední jídlo v neděli. A takže jako v to pondělí jsem v podstatě najedla. To už jsem tam jako čekala. Bylo to takový trošku zvláštní, protože na tom je všichni jsou neustále za neprázdní, tam pořád je nějaká operace jedna za druhou a neustále se střečky běhají sem a tam, sem a tam. Takže v tom byl lehce i tak trošku zmatek, než jsem tam jako, než mi v podstatě řekli, jak co všechno proběhne a takhle, takže jsem tam v to pondělí čekala docela dost dlouho. A pak mě tam nakonec dali do pokoje, kde <laughs> jsem měla spíš takový uh, jako zvláštní jako zkušenost v tom, že já jsem docela myslela na že relativně oni tam aspoň ty pacienty mají tak, že podle věkové kategorie nebo nějak takhle, ale takhle to nemají vůbec. A mají to tam prostě, jak je volný lůžko, tak tam mi vždycky někoho dají a vůbec není to ani spojený nějak s typy operací a takhle. A tam byla prostě jedna paní, který byl už 93 let a nevím, jako teda, na co tam přesně bylo, ale ona tam bohužel už asi jako byla ve svých posledních dnech, což mě docela jako takové i vystresovala jako mentálně, protože ona neustále jako spala, ale ona tím, jak ještě spala, tak jako strašně hrozně chrápala a, a jako ono to zní takové jako hnusně a, a ono to fakt bylo takový jako mentálně pro mě najednou jsem se prostě bála, protože já jsem nikdy operaci neměla a nikdy jsem jako takové v nemocnici jako přímo nebyla, nečekala na operaci a najednou prostě, že jo, v hlavě máš všechny ty věci jako nejistoty, nervozity a o tom, jak to všechno dopadne a najednou tady prostě vedle tebe je jedna paní, která asi jako dýchá z posledního a tam jsem úplně nervozní a ona a tak strašně se mě, že já jsem to ani v životě nikdy neslyšela. A to pak byl docela problém, že když jsem měla pak po té operaci, a já jsem tam byla jako v různých docela bolestech, tak jako já jsem ani nemohla normálně usnout, protože to chrání paní bylo tak silný, že... On, jako... A zkusila se to třeba změnit, sestřička? A, oni a to, tupán... to, to vůbec nemohli řešit, protože prostě ona... Oni pak jako po pár dnech dali na jibku, protože už jako fakt na tom byla špatně, ale ona vůbec ani nevnímala. Až punty do uší se neměla. A já, jsem měla, já jsem pak poprosila mámu, ať mi jako přinese moje... A... A sluchátka, které jsou um, ježiš, noise, proti... cancellation. Jo, noise cancellation. přesně tak. A jsou jako úžasný, to, jsou to ty od Sony. A ty jako vždycky fungovaly a ani přes ty sluchátka to nefungovalo. To bylo fakt takové hrozný, že já jsem prostě dokázala usnout, až teprve, když jsem byla úplně vyčerpaná, že sama od sebe jsem padla. Takže jako to byla docela nevýhoda, ty první jako tři dny, že i když jsem byla v těch fyzických bolestech, tak spíš víc, co mě otravovalo, bylo to to. Vlastně, a co bylo ještě horší, tam byla ještě druhá paní. A jí to taky jako vadilo, to se vlastně paní. Jenže byla to řešila tím, že prostě zapnula televizi a úplně na hlas. Ale s tím, že jak ona jí zapnula hlas, tak pro mě to by ještě bylo jako horší, že najednou mě začala bolet hlava z toho hluku a takhle. Takže jako já jsem tam první tři dny jako mentálně jsem tam byla docela v tom háji. Ale jak říkám to, co prostě bylo na... A neměli oni nějakou možnost si připlatit na standard? A hele, myslím si, že tam taková ta možnost je, protože když mě tam pak propouštějí, tak tam byla jedna taková paní, která se na to ptala a jí něco jako domluvila. Ale jako zase, já jsem v taková, že sice mě to otravuje, ale co, jako přežiju to, jako to co mě nemůže zabít, takže jako prostě musím to ten týden tady vydržet a nějak se to prostě zvládne. Já jsem prostě taková, že i když jsem v, v, situaci, která mě prostě hodně otravuje, nebo mám prostě nějaký potíže, tak to dokážu vždycky přečkat. <laughs> Ale takhle tohle to teda byl ten vstup do té jako nemocnice a pak a v to úterý jsme mi naplánovali teda operaci na 7 hodin ráno, s tím, že mě prostě probudili už nějak, myslím si, že před a prostě mě vzali na A co mě docela překvapilo, bylo na tom sálu, že byla mi tam docela hodně velká zima, takže jsem mi tam ještě musel poprosit, o to oni tam nějakýma těma hadíčkama a takhle mi tam dali jako horký vzduch a takhle. A pak prostě mi dali narkozu a hned jsem padla. Aniž bych si to jako uvědomila, že jsem prostě jako usnula a takhle. A pak si jen pamatuju, jak jsem se jako poprvé probudila, tak mě, já jsem původně měla jít jako na jipku. A pro já jsem to mm ještě -hmm. nepochopila, jestli ti teda operoval ten Jarolíma nebo ta. párka. A jo, jo, tak to jsem vlastně neřekla, ale jo, a v podstatě dělá tu administrativu, ale ty operace už teďka dělá jenom ta čechová. Mm -hmm. A takže prostě tu čechovou jsem tam právě že poprvé viděla na tom sále a vysvětlili mi tam všechny různý ty jako věci a pak jenom prostě začala ta operace. A pak, když jsem se probudila, tak mě jako vezli z toho lůžka jako Měli mě původně vést jako na jipku, protože po té operaci správně nějaký ty první dva, tři dny po té operaci a, ty lidi mají být na jepce. Jenže oni měli na jipce úplně tak strašně plno, že ona na té jipce měla být i ta starší paní, že ale um, oni ne, dokonce neměli ani místo pro ní, takže jako tenkrát, když mě tam vezli, takže já jsem se probudila jako z narkozy, byla jsem úplně jako docela mimo, prostě lehce jako zdrogovaná, <laughs> nevnímala jsem, ale tak úplně dokonala, ale prostě všimla jsem se, že už je po operaci a jenom jsem se prostě takové ptala o těch lidí okolo mě, jestli všechno jako proběhlo v pořádku, oni mi řekli, že jo a já jsem prostě najednou byla úplně šťastná, že jako jsem jo, se jim ptala, jestli je to tak doktorka Čechová, že jsem mi chtěla poděkovat, protože jsem mě tam ještě k tomu jako smáli, že jako, jsem tam po té narkoze úplně trošku mimo a takhle chci jako všem jim děkovat a takhle. Takže to bylo jako docela jako funny storka. Ale pak jsem hned jako v, hned usla a probudila jsem se až po několika hodin a pak v tom lůžku. A to jsem, že byla v těch naprostých obvazech a a najednou jsem si už jako uvědom, jako byla jsem pořád trošku jako mimo. Pak jedna věc, a na kterou si asi jako, když tak jako pokud to operace někde jako plánujete, tak jako a hned asi potom tom probuzení jsem jako zvracela a to jsem zjistila, že kvůli té narkoze, že spousta jako lidí pak po té narkoze zvrací a oni tam hned mě pro mě jako připravenou takovou misku, takže to nebylo jako problém a pak jsem jenom prostě psala a má mě, že jsem se probudila, že je všechno v pohodě. A pak taky mé jako, měnější přítelkyni, tenkrát jsem ji jako psal. A takhle to teda bylo. A ještě jedna věc, kterou bych asi jako chtěla říct, je, nebo jako já jich řeknu víc, ale a, aby takové jako lidi s tím myslím, i počítali ten jarolím A zároveň takové, když se ta operace synává, tak jako on ti v podstatě řekne, že si máš koupit i takový uh, dildo, který pak oni v podstatě do tebe jako vrazí po té operaci kvůli tomu, aby se tam vytvořil ten otvor pro vagínu a tak. A jednu věc, na kterou si v podstatě ty uh, jako transgen, který jako chtějí tu operaci, tak se musí připravit je to, že jakmile budete v těch obvasech, tak a, a to dělo bude v podstatě ve vás, vás a, a tak není možný spát jako na boku nebo nějak takové vůbec se ohýbat. A hlavně ono je fakt jako důležitý. Kvůli bolesti? A, no, jako ta bolest tam je, ale ono je i spíš pro bezpečnost, protože já jsem to takhle docela jako Ale ono je fakt jako důležitý prostě se vůbec nepohybovat. A ani jako se moc nepohybovat, jako prostě zvedat se takhle do těch 90 jako stupňů, nebo je prostě jako tak, jak sedím tak to ne. Prostě člověk musí neustále ležet. A i prostě, když se chceš napít, tak jako poprosit sestřičku, ať ti jako pomůže nalít uh, tu vodu nebo čaj. Protože já jsem udělala s tím moc tím jako chybu, A že, že jo, jak já jsem byla na tak sestřičky si asi jako mysleli, že to tak nemám vážný, že už jsem jako asi jako, protože oni sami tam asi jako neví, nevědí všechny jako detaily, jak dlouho tam jsem nebo nějak takhle. A já prostě, když jsem se tam probudila a už jsem měla docela čízeň, tak jsem jako sestřičku poprosila, ať mi prostě jako nalije ten čaj do hrnku. Protože to bylo nějaký čtyřlitrový doze. A já jsem absolutně neměla ani jako síle se takhle jako natáhnout. Proto a takhle. A ona, byla tam teda jedna sestřička, která jako, a s ní jsem neměla moc dobrou zkušenost, která jako, docela byla, se tvářila otráveně s tím, že to můžu udělat i sama. A ona mi to teda jako nalila ten čaj, ale pak jako že po x hodinách jsem to že dopila a chtěla jsem ten čaj znovu. Ale já jsem se tím pádem nechtěla otravat, když jsem si jako všimla, že jí to v podstatě otravuje, tak jsem si říkala, no tak co, tak se prostě překonám a naliju si ten čaj. No tak jsem si uh, se teda trošku jako zvedla, Byl to fakt jako hodně náročný. Ale jako nakonec jsem si ten čaj nalila, jenže to jsem prostě neměla dělat, protože pak jsem najednou prostě jako cítila, ne jako přímo ruknutí, ale najednou jsem cítila jako nějaký pohyb prostě v těch obvasech a říkala jsem si, tak jako zase necítím tak jako silný bolesti, protože já jsem byla na kapačce celou dobu. Oni mi vždycky tu kapačku vyměňovali a pak v těch pozdějších dnech, jako jsem... Tam bylo i něco proti bolesti v té kapačce? Jo, přesně jo. tak. Mm -hmm. Protože oni ji vždycky, jako když mi došla, tak mi vy... jako ty první dva e, dny ji vždycky vyměňovali, jak mi došla. A pak jako postupem času, po těch následujících dnech jsem se snažila i v podstatě vždycky jako většinou tak tři hodiny počkat po tom, co mi ta kapačka došla z toho důvodu, protože jsem se například i kdybych nad tím začal být trošku závislá nebo nějak takové tak jsem se spíš snažila jako uh, vytvořit si v pod, spíš takový návyk, abych to bolest zároveň vydržela, ale zároveň, jak mne, by mě to už hodně bylo, tak jsem pak jako prostě uh, uh, típa na to tlačítko s tím, že sestra přišla a dala mi tam novou kapačku. Ale tady byl ten problém v tom, abych se jako k tomu vrátila, že jak říkám, je fakt důležitý, dokud vám jako nesunují ty obvazy tak je ten pohyb úplně je důležitý, aby se neprovozoval ten pohyb a maximálně prostě ten úplně minimální pohyb. Protože prostě, co se stalo, tak já jsem tím tím pohybem a mě tam praskl stech. Jenže jak, jak já jsem byla v prostě z těch obvazů. že jsi chtěla nalejt čaj, že se mm -hmm. jo, já jsem v se jo, střičce, jako, aby to já, abych to jako přímo mm -hmm. Takhle jsem neustále že a jediné, co jsem udělala, je, že jsem toho, takovýhle pohyb jsem udělala, takhle jsem se natáhla, takhle jsem si nalila čaj a takhle v podstatě rupl ten stech. A on to byl hodně jako do zlou jako vztah, protože fakt ta rána tam byla jako fakt obrovská. A jako teď asi do trošku, jako abyste jen věděli, tak to budou takový jako, trošku drastičtější detaily, ale myslím si, že je to docela jako důležitý jako říct, aby ty lidi s tím, a s tím počítali a spíš, aby hlavně a věděli, jak se na to připravit. Protože ta možnost, mý kamarádce se to taky stalo, a, která byla v Praži v té ostravě, že jí tam taky hrupl ten vztah, ale hned na to přišli, hned to a, zašili a bylo to v pohodě. A, ale, ta skutečnost je prostě taková, že může se to stát. A je důležité se prostě na to připravit a vědět o tom a nic, nic nepodceňovat. Takže prostě já jsem tam takhle cítila, že nějaký ten pohyb a prostě neřešila jsem to, říkala jsem si, tak jako asi je to normální, jako ty v nějaký bolesti prostě mám. A ono zároveň, jako byla jsem v bolestech, ale jako nebylo to tak, tak hrozný, jako upřímně, jako já jsem fakt jako čekala, že to bude nám horší. Kdybych to měla o, jako označit na stupnici, tak ta jako neustává bolest byla spíš tak kolem šestky, sedmičky. Když jsi byla na té kapačce. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, že jako, a když jako právě, že ta kapačka došla, tak jo, to už pak byla jako osmička po těch třech hodinách a takhle. Ale jako nebylo to tak hrozný, jak jsem si například jako myslela. A pak jako takhle neustále ubíhal čas a já jsem si začala připadat, že mi činalo jako hůř. Jo, začala jsem tu bolest navíc vnímat, i když jsem měla tu kapačku. A najednou jsem jako tak trošku cítila, že v podstatě cítila jsem tam jako pohyb nějaký tekutiny. A říkala jsem si, tak jako je to určité krvácení je totiž normální. Tam prostě neustále člověk ten týden v té nemocnici bude jako krvácet, to je jako, to se, jako když tak doplánuje tu operaci, tak se na to připravte. Tam pro mě, po mě vždycky musí měnit v podstatě jako deky a takhle. Ale to, co je jako krvácní, bylo jako fakt silný. A pak, pak jsem fakt už byla v takových bolestech, že jsem prostě, když tam začala noční sněh na sestřiček, tak když mě tam šla, přiš, jako když tam přišla jinak ta nová sestřička na kontrolu, tak jsem se jí zeptala, jestli mě může jako zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku, protože jak já jsem prostě ležela, tak já jsem ani nemohla přímo vidět ty obvazy. Neviděla jsem prostě přímo na to. A ona se teda na to koukla. a ty obvazy byly naprosto celý prosáky jako krví, že úplně jako prostě to tam bylo naprosto rudý. A já si jako dodnes pamatuju ten vystrašený výraz té sestřičky, která jenom prostě na to nejdřív kouká na, na ty obvazy a pak jenom na mě a úplně byla vystrašená. Z začátku ani pár vteřin nedokázá nic říct a pak jenom prostě na mě já zavám vám doktora, jo, chvilku tady počkejte, no, hned to vyřešíme. A já v tom momentu jsem si říkala OK. <laughs> tak když jako takové v podstatě jako sestřička vypadá vystrašená, tak to asi je docela vážný. Jsem si, jako já se tomu sněju, ale to je v podstatě můj coping mechanism, že já vždycky, když jsem v nějakých jako, docela tragických situacích, tak se jako tomu sněju, nebo jako prostě tak se s tím vyrovnávám, jo. A já jsem najednou prostě v tom, jako když ona odešla, tak jsem jenom prostě začala přemýšlet nad tím, tak co jako budu dělat, jako když tak jako viděla, že je to vážný, tak jako mám zavolat mám mámě, mám zavolat jako, mý přítelkyně a jako říct jim, že asi jako mám nějaký potíže, když tak je připravit, jako mám přemýšlet i nad tím nejhorším, jako zemřu teďka tady. A jo, zase neovrifinkuj a takové jako jsem si říkala v hlavě, to zase nebude tak hrozný. No, každopádně přišel doktor, ten se na to podíval. A ty obvazy jako jsem A pak jenom jsem viděl, a ten doktor jako byl taky jako mladý a, a vypadal strašně profesionálně ze začátku, když tam přišel. A když ty obvazy jako jsem a takové prostě vzali tam nůžky, a všechno to dávají pryč, tak i ten doktor byl úplně vstrašený. Já jsem to jako přímo neviděla, já viděla jsem tam v podstatě jenom kus, ale neviděla jsem to tam úplně všechno jako přímo z jejich pohledu. A jenom když jsem viděla jeho, který jako z začátku tam přišel úplně profesionálně, jako ří, prostě takový stoický přístup a takhle, tak jsem si říkala, že to bude v pohodě a pak najednou i on docela jako vystrašený výhraz a Aha, tak jo, ja, no. Tak mám asi teďka fakt jako zavát, mám mě nebo a on prostě uh, na tu sestřičku, nesmí, uh, sestřičky nesmíme teďka ztrácet žádný čas, uh, rychle prostě přinast stehy, jakýkoliv máte. A oni tam původně jako po té operaci dávají stehy, které se jako vztřebávají. Takže jako pak jako po té operaci oni prostě sami vypadnou a takhle. Ale oni ty vlastní tam ani jako neměli v ten moment. A tak jako oni řekl, že prostě ne, dejte tam kudní i obyčej, který se pak jako musí vyndávat později. A já v ten moment jsem si říkal, no to je skvělé, tak já budu mít podobnou zkušenost jak ta moje kamarádka sám, až na to, že alespoň je to trošku lepší v tom, že, že jí, se, jí to v podstatě ruplo, když byla doma, takže ještě musela čekat na tu sanitku, tak jsem si aspoň říká, ale tak mám aspoň štěstí v tom, že je to také v nemocnici, že oni to můžou rovnou udělat. Ale jako to krvácení už bylo jako fakt jako šívený, že jako prostě ty krve tam bylo neskutečně moc a pak ta postava taky byla úplně celá krvavá. A Uh, tak on to tam teda zašel. A můžu říct, tohle to byla nejhorší bolest, co jsem kdy v životě jako zažila. Uh, že prostě uh, to samotné šití, uh, jako ty stehy, to tolik nebylo. To byla taková, řekla bych, v podstatě sedma půl, osmička, jo. Bolelo to a dalo se to přežít. Ale co nehorázně bylo, celá ta oblast totiž po té operaci nehorázně uh, otekla. A je to fakt... Strašně oteklý, že je to úplně obrovský a všechno uh, rudý a takhle. A fakt, jakýkoliv uh, v podstatě uh, tač uh, <laughs> dotknutí, jakékoliv dotknutí, uh, nehorázně na to bolí. A on prostě, že jo, samozřejmě na to musel šáhat uh, druhou rukou, aby to tam správně zašel a takhle. A on v podstatě musel i šáhat, uh, protože to bylo úplně od celého v podstatě toho pisku jednoho. A on tam musel šát i prostě rukou na můj nový jako klitoris a takhle. A právě, že to, když tam jako um, na ten klitoris, tak to byla ta nejhorší bolest, co jsem fakt kdy v životě zažila. A já jsem například jednou zažila i jako bolest, že na mě jednou tak spadlo sklo a úplně mi to uh, rozhříslo v podstatě šlachu u uh, malíčku na noze, jo. A to jsem takhle jednou byla v nemocnici a to byla tak jako šílená bolest, ale ani se tohle to k tomu nedokázalo nějak rovnat. Tohle to jako fakt bylo, že já jsem tam najednou začala brečet, byla prostě už jako docela noc, myslím si, že bylo kolem 9. hodiny večer. A já jsem se tam snažila být ale potichu, protože samozřejmě nechtěla jsem jako probudit ostatní jako lidi na pokojích a takové. To dělali teda jako by na pokoji? Jo, to se dělat přímo, oni mě tam nemohli nikam vzít, na to nebyl prostě čas. Tam jako fakt doktor byl úplně z toho docela asi jako na prášcích, protože jako fakt jako na to nebyl čas, museli to, ty tam dát rovnou. A Prostě, takže já tam úplně brečím, brečím tam bolestí, zároveň se snažím být úplně ticho a z, ticha a prostě uh, tohle to je strašně takový můj klasický milenialský uh, jako, přístup, že já vždycky se strašně omlouvám, když se mi zdá, že někomu dělám jako, uh, ne, nepohodlý. nepohodlý. Jo, přesně tak, že prostě jsem si říkala, ježiš, to, oni tak jako musí dělat tu práci a jako, že jo, samozřejmě, já jsem, ta bolest byla taková, že chce jsem se i pohybová, ale snažila jsem se být co nejvíc stabilní, takže já neustále tam brečím. Zároveň se omlouvám, že nejsem úplně jako stabilní a takhle. Ta sestřička tam na mě, ne, to bude v pořádku, uklidněte se, to bude všechno v pořádku. A v tom, jsem to tam fakt jako docela začala ztrácet, já jsem si prostě v hlavě říkala, to, mám, jako, jako, já asi nikdy nezavámám mě, nebo nějak takhle, jako, já už to chci, chci mít za sebou, nebo nějak takhle. Prostě všechny ty nejhorší myšlenky v té mý hlavě. Ale nakonec to teda jako skončilo, on tam ty stej dal um, pak mi jako, řekl, jak bych jako teda uh, ohodnotila tu bolest. a um, jako byla to nejhorší bolest, co jsem kdy v životě zažila, ale jako asi bych si to měla šetřit, tak jako byla to devítka, že jako když tak tu desítku si ještě šetřím, když tak do budoucna, kdybych zažila ještě něco horšího, ale jako fakt tohle co byla nejhorší fyzická bolest, co jsem kdy zažila. A to co byla právě, že ta moje první jako, mm, špatná zkušenost. Takže jako takové a pro ženy, které jako uh, plánují tu odstup o práci, tak si fakt dávejte pozor na to, abyste se fakt ty první dva, tři dny, kdy budete v těch obvazech, prostě minimálně hýbali a fakt se na to dávat pozor. Předně a... buzerovat se střičky, vám nalejvají přesně člověk. tak, prostě jako... je to jejich práce. Přesně tak, jako to mi i ostatní řekli, že jako jsem docela blbá v tom, že tě to je to jejich práce, jako proč jako prostě se bojíš jako se zeptat o, o, o pomoc, nebo nějak taková, prostě ten můj mileniálský přístup k tomu. Ale... A to, teda byla ta první zkušenost, nakonec se teda skončilo tím, že abych já se ještě uklidnila takhle, tak ta sestřička mi pak píchla do stejna, o, to mi dokonce přímo řekla, že mi píchla jako opium, aby jako prostě rovno odpadla a byla v pohodě a necítila žádnou bolest. A já jsem hned pak jako potom usla a já jsem pak jako výborný spánek potom. Ale pak jako samozřejmě mi tam zase dali ty obvazy s tím, že prostě abych byla v klidu v následující dva dny. A tak jako jsem přečkala tu můj nej, moji nejhorší jako zkušen, no, nejhorší, nejhorší, fyzickou jako zkušenost. A pak následující dny v podstatě uh, další věc, na kterou se asi musíte připravit, je to, že, že ty tři dny první, uh, myslím, nebo dokonce čtyři, Myslím si, že čtyři dny jsem vůbec nic nejedla. Ale překvapivě ani mi to nějak nevadilo. Jako já například dokážu například i den jako vydržet bez jídla, ale pak jako ten druhý den už jsem jako fakt docela jako v high. Ale tady to nebyl žádný problém, což mě docela překvapilo, že jsem prostě čtyři dny vůbec nic nejedla. A byla jsem s tím v pohodě, protože že jo, člověk nesmí jít na velkou po tý, tý operaci, takže samozřejmě prostě žádný a jídlo není tak ani možný a myslím si, že to první jídlo jsem měla až teprve pátý den. A... Dávali ti nějakou výživu? Jo, výživu jo. a v podstatě jako kapálnou výživu uh -huh. a pak postupem času, myslím si, že jakmile mi jsem dali obvazy, tak jsem mohla jíst polévku, ze který jsem se pak jako druhý den pozvracela protože jsem to s ní docela přehnala, protože první den, když jsem dostala tu polévku, tak jsem byla tak úplně fyzicky vyčerpaná, že jsem zvlávala v podstatě jen tři lžičky a to bylo všechno. A to bylo všechno, co jsem za ten den jedla. Krom tý jako tý, nějaký výživný kapačky, co jsem měla. A pak jsem se jako prostě řekla ten druhý den, že se musím vyhacovat, že jako když jsem toho měla tak mám ten předchozí den, tak jako abych je nějak neskolabovala nebo nějak taková, tak prostě s ním celou tu plévku. No a pak jako to odpoledne na to jsem ji hned rovnou vyzvracela, protože mu to byl nějaký hrozný vývar. A prostě, takže jsem tam ještě udělala takový trapas, že jsem tam prostě uh, pozvracela postava a takhle. Takže jsem se tam znovu omlouvá. A naštěstí se střečky s tím byly v pohodě. Prostě jsou na to zvyklí, stává se to tam a takhle. Takže jako s tím myslím tak jako pozor, nepřeceňovat se a, a hlavně pokud jako se už jako cítíte, že fyzicky už nemůžete dál, tak jako prostě ne. Přestat s tím. A pak jako další věc, na kterou by se lidi asi jako také mě připravit, je to, že jakmile uh, ti se jako obvazy, tak už hned musí začít dělat dilataci. A může říct, že ta dilatace hned ty první dny je něco strašného. Za první ta dilatace uh, musíš... Máš se ještě pořád nateklý všechno tu dobu, ne? Je to nehorázně nateklý. A ta nateklost v podstatě trvá uh, až dva měsíce. No jako dokonce, teďka, když jsem nedávno byla u sexoložky, tak jako já jsem tam pak poprvé u sexoložky byla v srpnu. A teďka jsem u ní byla právě, že znovu před dvěma týdnama. A ona mi najednou říká, jo, teďka vám to ještě víc splasko, takže já jsem to v podstatě lehce měla víc i nateklý v srpnu, ale to už bylo jako, že už jsem to ani tak nevnímala. A každopádně, jo, po té operaci je to nehorázně oteklý. A je to tak nateklý, že v podstatě ta volva ani jako nevypadá tak, jak si člověk představuje, že má, že, má vypadat, že jak, jako prostě s námi z knížek, nebo jako z těla a takhle. Tak jako nic z toho absolutně nevypadalo tak, jak mělo vypadat. A Tohle to je taky důležitá věc, na kterou se asi jako holky, který jako půjde na takovou operaci, musí připravit je. Já jsem pak i o tom četla. I mentálně se člověk na to musí připravit. Že prostě když poprvé člověk uvidí to svoje tělo, protože když mi se dáte ty obvazy, tak mě zároveň poslali k tomu se sestřičkou na umytí. Studenou sprchou. Jenom studenou, protože tepla nebyla možná. A za prvý ta krev. Všude byla, já jsem měla na sobě v tom, co okolí zaschou i jako prostě krev, která tam byla zaschlá i z těch dnů. Takže jako vůbec, jako a, to skrabování tý krve a takhle bylo, bylo strašně jako náročný. A vůbec, jak než jsem, další věc je, že člověk, já, já jsem, jak jsem říkala, že jako jsem byla v té nejlepší fyzické kondici, co jsem kdy byla, tak já jsem prostě, když jsem se měla pohybovat, tak já jsem se pohybovala jak nějaká 90 letá babička, úplně schrbená takové. Nemohla jsem dělat vůbec žádný normální Chodila jsem úplně strašně pomalu a cítila jsem jako nehodázný bolesti a rako. Takže pff, to se taky jako prostě připravit. A pak, když jsem byla v té sprše, tak jako a... Moje kamarádka ta sám, právě, měla i problém s tím, že má tam mám omdlova, což se jako může stát právě, proto je tam s tebou ta sestřička, která má dávat pozor na to, aby se neomdlala. A já upřímně už mám docela jako zkušenosti z minulosti a to, jak, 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 jak vypadá omdlévání a jak se na to člověk může jako připravit. Takže jako s tím, s tím jsem se naštěstí byla jako jistá, že viděla jsem, co mám, když tak dělat. Ale naštěstí a vůbec na online mi začátku jako nebylo, po té jako sprše ani jako před tou sprchou. takže jako to ta sestřička docela překvapená, že jako jsem to takhle zvládala v pohodě. A pak ta první dilatace. Ty jsi ještě mluvila Aha. něco o tom, že když to svoje tělo vlastně poprvé vidíš. Aha. Je to šok. Je to obrovský šok. A já jsem pak i na internetu o tom jako diskutovala s různými jako a tedy které tou o operací prošly. A spousta jako trans má i takový jako začal takový fenomén, že najednou ty operace jako strašně litou, protože vidí, jak to tělo vypadá a najednou prostě není to, co, to, co si člověk jako představuje. Prostě najednou je tam ten mentální strach a blok, že takové jsem si to prostě nepředstavovala. Já jsem jako naštěstí toho, co přímo neměla. Já jsem jako viděla, že to je něco hrozný a jako jsem, fakt jsem jako z toho byla znechucená. Ale jako nebylo to takový, že jsem měla z toho šok, že bych toho litva, ale spíš to bylo takový, wow, tak to je fakt nechutný. že jako prostě snažila jsem se na to moc nesoustředit a prostě říkala jsem si, věř tomu procesu, ono se to zahojí. A já jsem hlavně jako neustále si psala s tou kamarádkou sám, jak ona to jako takové viděla a jako přímo jsem se ptala na ty její pocity a ona jako taky mi říká, jo, ze začátku je to naprosto hrozný, je to hrozně oteklý, vypadá to naprosto příšerně a vůbec to nevypadá normálně a takhle. Takže já jsem jako prostě tomu procesu jako o, věřila, ale mentálně jako člověk se musí i se žaludkem na to připravit, že to je fakt něco nechutného. A prostě člověk to musí zvládnout. Já jako naštěstí Svým způsobem si asi myslím, že mi hodně pomohla ta moje předchozí body dysforie, že já, když jsem se tam pak jako po té dilataci, se člověk vždycky jako musel znovu jako osprchovat, že? protože samozřejmě ta krev zase neustále tekla a takhle. A já prostě, když jsem byla v té sprše, tak si jako pamatuju takovou vzpomínku, že když jsem byla totálně vyčerpaná, byla jsem úplně v háji, říkala jsem si, to, to, to je neskutečný, jak, jako, jak unaveně se cítím, i když jsem byla v tom v, v nejhorším v podstatě jakoby, momentu, tak jsem si říkala, já jsem vyhrála. Vyhrála jsem prostě. Prošla jsem tou operací. Prošla jsem tím, čím jsem chtěla. Vyhrála jsem. <laughs> Takže jsem si jenom prostě ujišťovala, že to bude dobrý. Teďka hlavně dávat si pozor, ať nemám žádnou jako nekruze, nebo něco takového, protože to taky měla ta moje kamarádka sam. Takže toho jsem se neustále jako bála a neustále jsem si to všechno jako kontrolovala, jestli náhodou ta let, protože ona ani všechna ta krev jako nešla dát jako pryč, ona tam vždycky něco zůstávala a říkala jsem si, hlavně například u mě, já jsem byla strašně nervózní ohledně zaschlý krve, co jsem měla kolem klitorisu. A já jsem si prostě jako říkala, to vypadá až moc tmavě, jako je to moc nekroza nebo nějak takové, takže pak jsem se i ptala jako doktora, který tam jako byl na kontrole, jestli je to moc nekroza a on, ne, ne, to je v pohodě, to je prostě zaschlá krev, to nařešte. Takže jako takhle jsem se vždycky jako ujišťovala. A je to jako fakt drsný. A důležitý je, aby se člověk na to, to připravil, že jako prostě není to procházka růžovým sadem, je to fakt docela maso a Myslím si, že je důležité, aby to o tom jako vůbec transženy jako věděl. Možná ještě jenom <hým> jsem si vzpomněla, že kdyby náhodou někdo nevěděl, co ta dilatace je, to je prostě jako rozšiřování toho otvoru. <hým> jo, já jsem se právě k tomu chtěla jako vrátit, že poprvé, poprvé tu dilataci, jaký jsem jí měla dělat, tak mi to ukázal ten doktor. A v podstatě jsem tam musela používat to deldo, který jsem předtím a měla právě v sobě, když jsem byla v těch obvasech, A to jako bylo něco neskutečného. Za prvý já jsem ani jako neviděla správně, jaký ten otvor je správný, protože to všechno bylo tak strašně oteklý a krvavý, že já jsem se fakt nemohla orientovat podle normální vůlby. To jako fakt jako jsem musela dávat pozor, kam to ten doktor z začátku strká a musela jsem zároveň si zvyknout i jak to cítím jako s tělem, jak to já jako cítím a takové. Takže jako on mi na tu moji první session dilataci v podstatě ukázal, jak to mám dělat. A tak jsem tím začala. A ta dilatace se musí dělat třikrát za den ze začátku. Takže vždycky většinou po osmi hodinách prostě ráno, po obědě a pak k večeru. A takhle to v podstatě jako vždycky probíhá o ten proces a po té jsem se vždycky musela znovu osprchovat a pak jsem si zároveň takhle vzpomněla na to, že vždycky jsem musela po sobě uklidit, protože ta moje kamarádka sami řekla, že měla docela takovou špatnou zkušenost s tím, že tam, když se člověk na to připraví, tak jsou takový ty dečky, nepromokové dečky, na kterých v podstatě máš ležet a pak jako samozřejmě z tebe neustále teče krev a je ještě další takový slistry, jak taky nechutný, takže je to fakt celý nechutný, ale je to normální. Je tam prostě sliz a krev a je to fakt jako nechutný, ale člověk s tím musí počítat. A jakmile ta dilatace se musí dělat minimálně 15 minut. Je to takových 15-20 minut. Já jsem to teda jako jsem si říkala, když mi řekli minimálně 15 minut, tak jako dám jenom 15 minut, protože ono je to i fyzicky hodně náročný za začátku. Prostě je to fakt obrovská bolest a ještě k tomuto dildo je upřímně jako strašně obrovský. Jo. Ono pak postupem času jsem přišla na speciální dilatory, které jsou mnohem menší a mnohem jako lepší, ale upřímně jsem jako fakt ani nechala, jako zpětně si najednou říkám, jak jsem to vůbec to zvládala s tím delátorem, protože to fakt jako bylo sadomasa. A každopádně tak teda ten proces neustále fungoval. A vždycky po 8 hodinách každý den byla jsem tam takhle sedm dnů v té uh, nemocnici. A po sedmi dnech mi teda jako řekujem, jestli teda už jako můžu jít pryč. A, takže pak jsem zavala mámě s tím, že aby mě jako vyzvedla, protože máma byla můj odvoz a takhle. Oni takovou jako sanitkou tě nepošlou zpět, to ne. Jak má už si relativně v pohodě, tak prostě musíte tě někdo odvést a takhle. A prostě uh, po těch sedmi dnech jsem byla úplně vyčerpaná ale byla jsem strašně ráda, že už jsem mohla jít jako domů. A zároveň jako je fakt, že každým dnem je to lepší, že i když jsou tam ty bolesti pamatuju si, že poslední dva dny jsem, nebo dokonce tři dny buď dva nebo tři dny jsem už ani nebyla na kapačkách že jako v, tých, v těch bolestech jsem byla pořád a ta bolest nebyla tak hrozná abych potřebovala tu kapačku a pak se teda vrátila domů mhm. a pak už to bylo všechno postupně jenom lepší a lepší jo do, jedný, do jednoho incidentu oni mě právě že poslali domů i s, a rověn, a s sáčkem na čurání, protože a normálně že po té operaci nemůžeš normálně čurat. takže cf přesně tak je to cfk s tím sáčkem na čurání a na moč pardon a zároveň ono jako teda abyste zároveň viděli z začátku jsou ty sáčky dva, jeden je na krev a jeden právě že na moč a na tu krev No, oni ho dají pryč asi po takových třech, čtyřech dnech. Myslím si, že to bylo nějak krátce po těch obvazech, nebo nějak i s těma obvazama. A ten se tak jako docela plnil. Takže jako to byl i například ten důvod, proč jsem si začátku myslela, že když jsem cítila ten pohyb, nebo nějak takovou, takovou tekotinu v těch obvazech, tak jsem si myslela, že to je to relativně normální, protože jsem viděla, viděla ten sáček s tou krví, který se neustále mm. naplňoval. A oni mi i jako říkali, že takové to normální, to jako prostě je v pohodě. Pár teď je to stry. teda, jak dlouho po té operaci? Teď? Jak jsem jako teďka dlouho mm. po té operaci? Uh, no, je to rok a dva měsíce. Uh, teda mě rok a měsíc. Uh, a v tom otole to bylo jenom na jednu operaci, nebo tam no. jsou ty dvě, se dělají, to se dělá v ty Hala, Ta druhá operace je v podstatě dobrovolná, to je spíš jako kosmetická operace, ale. Na ta... to si nešla. Uh, na to jsem nešla, jako technicky na to můžu jít. Ono jde v podstatě o to, že ten, abych to jako popsala po té operaci, ten klitoris je v podstatě jako otevřený, že jakoby venku, zatímco že jo normálně ten klitoris je jakoby zakrytý. A ta druhá operace je v podstatě zakrytí toho klitorisu. Ale co je důležitý při tohoto operací je kompletní laserová epilace, aby prostě tam narostly v okolí toho klitorisu žádný chlupy. Protože pokud se tahle epilace neudělá, tak, tam zarůstají. Jo. A to jsem i jako slyšela hrozný storky. Já právě, například na laser takové chodím a chodím tam právě, i na to, co okolí, a jako upřímně řečeno, na tou druhou operací ještě docela váhám, protože svým způsobem je tam kosmetická operace. A zároveň po těch zkušenostech. Jako, jako že... takové, no, není to takové, že bych se té operace bál, ale spíš je to takový, že já to moc nepotřebuji. Jako hmm. mě teďka nevadí, jak ta moje vulva vypadá. Já jsem s tím spokojená. A to jsem se právě chtěla hmm. zeptat teď, že teda uběh ten rok a něco, hmm. jak... Jsi teď s tím spokojená? Jako úplně jsem spokojená. Jako fakt ta vulva vypadá úplně normálně, jak jako, vypadá každá vulva, až na to, že prostě ten klitoris je jako odkrytý. Ale to je jenom tohle, že tam není zakrytý, a to je takhle. A tím pádem jako ta operace... Jsi spokojená, hmm. jsi ráda? Jo, jsem jako... Máš nějaký, jako omezuje tě to v něčem? Ne, právě že vůbec. Dilataci v podstatě neustále pořád musím dělat, ale jako už je to jako v podstatě dobrý. Já jsem právě, že o, tom, co jsem se bavila i s mojí gydekoložkou a vám je právě, že i řekla, že uh, je to spíš jako dobrý, protože ono to vždycky se může zmenšit, ale když se to nevyknovává, nebo takhle, vám i přímo doslova řekla, když jako sexuálně nejsem aktivní, tak je důležitý tu dilataci v podstatě dělat. Že jako pokud jsou transženy sexuálně aktivní a například prostě buď jsou hetero, anebo mají partnerky, které jako, že jsou taky transženy, který mají prostě jako penis, nebo nějak takové, anebo prostě, já nevím. Že prostě tou sexuální aktivitou se dá nahradit to dilatování. Přesně tak. Dá se to jako takhle, ale zase, abych jim to přímo jako říkal, ten první rok je, je důležitý prostě tu dilataci dělat pravidelně. Je sice fajn, že říkal bych, že po takových dvou měsících, nebo no, spíš po takových třech měsících se to začne, mů, může dělat už jen dvakrát za den, místo třikrát za den a já pak, pak jsem i s tou gynaekoložkou, ona mi pak i doporučila, že co já teďka dělám je, že o, tu pravidelnou dilataci dělám ráno a pak už nedělám jako další jako klasickou dilataci, ale jako jsem si speciální dilatory, který se v podstatě jenom strčí do té jako vagíny a normálně oni tam držej. A mezi tím já se prostě vyčistím zuby, udělám si noční skin care a takhle nějakých 30-40 minut a takhle to mám prostě v sobě. A takhle mi právě, že jako uh, řekla, že takhle to jako stačí a ono mi to i takové jako pomohlo a ten, od jako otvor, tam je v podstatě dál větší a větší, takže dělám tam a i progres. ještě by mě zajímalo uh -huh. a nemusí samozřejmě odpovídat jenom, ale asi to bude jako zajímat každýho, jak to uh -huh. máš teďko s partnerským životem. Já teďka jsem single. Takže jsi single, <laughs> a... takže má, kdyby někdo <laughs> na to koukal, ale um, takže vlastně jakoby ta moje otázka směřovala uh -huh. k tomu, jestli to, to nějak jako ovlivnilo. Jasný. Hele, tak já, já, jsem jako na holky, ale hrozně nevadí, jako tak v budoucnosti nediskriminuju mezi transženama a cis ženama, takže jako kdybych si, jako našla nějakou transženu, která by nechtěla tu operaci, tak by to jako mi tak nevadilo, ale ten odhor tam je. Není sice úplně tak jako většinou tak jako hluboký, jako u běžných cis žen, je trošku jako uh, menší, ale ten sex je jako hrozně možný, takže jako s tím moc není jako problém. A takže jako takhle naštěstí za to jsem i strašně ráda za tu doktorku Čechovou, že to všechno takhle dopadlo v pohodě, že i kdybych chtěla, tak můžu mít ten klasický sexuální jako život a takhle. Součástí nedílnou téhle operace, kterou mm -hmm. se absolvovala, je i znemožení reprodukční funkce, mm -hmm. takže jsi jako bonus si mohla přepsat si písmenko. Hmm. Jako takové, já jsem to, já v věřím a chápu, že pro spoustu lidí vlastně je docela uh, závažný jako rozhodnutí a prostě, že někteří lidi chtějí mít ty svoje biologické děti a takhle. takže zároveň, že je to v podstatě kastrace a takhle, a že znemožnění mít jako biologické děti, ale já jsem toho celé neřešila, já upřímně ani jako neplánuju mít děti, a kdybych náhodou si v budoucnosti toho rozhodla, tak jsem si i jako říkala, že doufám, že alespoň se v budoucnosti naše zákony změní natolik, že bych mohla i s budoucí prostě nějakou partnerkou o adoptovat dítě, kdybych se pro to rozhodla. Bylo A... to um, to, že jsi mohla teda úředně zenit to pohlaví, změnilo hmm. ti to nějak kvalitu života? Jo, rozhodně. Um, jako já jsem vůbec celý ten proces toho, když jsem znovu šla na matriku, to byl v podstatě strašně úžasný jako zážitek pro mě, že mentálně mě to strašně utěšilo a ono je to strašně těžké to, to jako popsat, ale byl to najednou zvláštní takový mentální klid a vyrovnání se svým životem, že... Za prvý na té matrice bylo to úplně úžasný ta a, jako pracovnice, která tam byla, byla strašně jako mladá a byla strašně jako o, úžasná a friendly a byla i ona, byla, byla, šlo vidět, že byla nadšená země, že jako strašně mi ve všem pomáhá a říká mi, jak to jako proběhne a kdy si jako můžu vyzvednout nový rodní list a takhle. Prostě úplně úžasný, takže já jsem byla i docela překvapená, co se týče jako během, Celý tým její tranzice, jak už se týče změny mého jména a takové, od prvních těch procesů, tak já jsem měla vždycky skvělou jako zkušenost s matrikama tady jako v Česku, tady v Praze, což jsem jako byla překvapená, protože já jsem se vždycky bála, co když tam bude nějaká ta diskriminace nebo nějak takhle, nebo víš co, nějaká i itá... ta... Taky taková jako by loterie. A ano. mě spíš zajímalo jako v to potom v tom běžném životě, jestli to, že vlastně nemusíš se autovat, když jo, si já jsem doklady, nebo v zaměstnání, já, jo, nebo já jestli... Já jsem si i na tím jsem v podstatě uvědomila, že svým způsobem já i teďka jako žiju život jako cis žena, protože spousta lidí to za prvý v práci jsme například nabrali i nový jako kolegy a kolegyně a většina z, jako z nich už ani jako neví, že jsem jako transžena. A, a, pamatuju si, že některý, někteří to teda vědí, ale ne jako všichni, A pamatuju si, že jedna právě, že ta moje kolegyně mi tak jednou říkala, to a šle, já jsem ani jako vůbec netušila, že jako ty jsi jako trans, nebo nějak takové, že jako prostě ten život jsem si fakt uvědomila, že teďka žiju jako ciz, žena, a alespoň pro jako, proti společnost, že oni to ani jako takhle nevnímají a nemusím se ani nikdy autovat a já doopravdy opravdu jako, že jo, jako, jsem sice jako na, na veřejnosti, ale na druhou stranu vím, že tyhle ty, ty video, že jo, intervju spíš jako sledují lidí, kteří se v tomhle okolí už jako orientují a zároveň jsou to prostě lidi, u kterých mi nevadí a že se vyoutuju v podstatě a já se, já vždycky jako v podstatě, když už se teďka někomu novému audio, tak si nejdřív musím jako proklepnout jako nenápadně, co si jako myslí o translidech nebo nějak takové, jako musím si prostě udělat takový svůj vlastně jako by test. Jestli... Zažila jsi někdy hmm. nějaký keci jako od někoho, kdo to o tobě nevěděl? To jsem jako překvapena, Já jsem se jako například jako to bála, ale jako že by, jako to že by, nevěděl, ne. že by to o tobě někdo nevěděl a měl před tebou nějaký transfobní keci ve ne. smyslu, to je teď taková to jsem, naště, moda to a jsem ta... Žádnou takovouhle zkušenost jsem naštěstí neměla, ale na druhou stranu měla jsem docela jako zkušenost s tím, že právě že když jsem udělala svůj první coming out, tak jsem přišla o spoustu lidí uh, z mého jako života, se kterými jsem se dřív bavila a měla jsem i jednu kamarádku, se kterou jsem se hodně jako povídala. A ona i věděla, že jsem trans, akorát, že jsem byla, že jo, ve svém klozetu a tak. A pak, když jsem udělala ten coming out, tak jako najednou a začala jsem prostě žít tak, jak jsem si přála vždycky žít, tak jako a pak postupem času byla, se se mnou přestala bavit. A pak od společného kamaráda jsem jako zjistila, že ona pak mě za záda pomlouvala, že prostě, no jo, Ešle, si jako myslíš, že a ty, jako ty jsi trans žena, nejsi jako skutečná žena a jako měla takovýhle blbý jako v podstatě keci. A to mě jako dost jako bolelo, protože já jsem ji jako fakt považovala za skutečnou kamarádku a když jsem se to pak jako takové dost věděla z druhé ruky, tak jako mm. bolelo to. <laughs> Ale co, jako teďka prostě žiju ten svůj život. Jsem jako šťastná, našla jsem si nový lidi a v mém životě a. Já jsem si jako i po té operaci, právě že takhle v létě, jsem si najednou uvědomila, měla jsem strašnou takovou euforii ze svého života. A bylo to něco takový, jak říkám, nedokážu to přímo popsat, ale prostě najednou jsem si uvědomila, takhle jsem se vždycky měla cítit je svůj život. Najednou vždycky, když jsem se probouzala každý další den, tak jsem si uvědomila, že jsem šťastná. A najednou zpětně, když jsem se pak koukala na svůj život, tak já jsem si uvědomila, teď já jsem asi jako v podstatě celý svůj život žila v depresi. Aniž bych si to tak jako uvědomila. Já jsem jako vždycky měla, že jo, vždycky člověk má nějaký... Teď žiješ v euforii. Jo. A vždycky jako prostě člověk si že jo, říká, jo, jsou nějaké období, kdy prostě jako člověk má deprese a takhle. A když já jsem se koukala zpětně, jako fakt jako jsem se přehrála ten život v minulosti, tak já jsem si na uvědomila, já jsem a fakt byla neustále v depresích, protože já jsem se vždycky probouzala s každým dnem, že mám wow, skvělý, zase musím žít tenhle ten život, zase musím žít jako kluk, zase musím uh, prostě uh, předstírat před ostatníma, že jsem kluk, musím hrát tuhle tu roli, tuhle kluka. I když neustále, já jsem měla na zároveň spoustu jako různých charakterů pro určitou skupinu lidí. Já jsem prostě jiný, Charakter pro lidi ze střední školy. Já jsem jiný charakter pro lidi, který jsem znala jinak, nebo z základky a takhle. Prostě nikdy jsem nebá jako jeden člověk. Nikdy jsem nebyla věrná sama sobě. A najednou prostě takhle jsem věrná sama sobě, žiju svůj život. A pak, takže jako, to je tak jedna věc, kterou si myslím, jako, že spousta jako trans žen po té operaci, když mají tu body dysfary, může jako zažít. Ale pak je taková druhá stránka té věc je, jako druhá strana té věc že najednou ta euforie ti zároveň donutí si v podstatě uvědomit ten fakt, že ten tvůj předchozí život a je pryč vše. Víš to pro mě to bylo takový uvědomění, takhle jsem se měla vždycky cítit. A jako já vím, jsem pořád jako relativně mladá, je mi 27 let. A najednou jsem si prostě říkala, ty moje předchozí dvě dekády, jaký by by byly, kdybych, a, kdybych, se takhle cítila už jako od narození, kdybych prostě byla jako mm. cizě žena. Na jsem prostě přemýšlela, jaký bych měla dětství, jakou bych měla pubertu, jakou bych měla, jaký bych měla jako zážitky ze střední školy. A najednou, jako upřímně, nad těma myšlenkama jsem pak jako v podstatě dva měsíce, že v podstatě tyhle ty roky už nikdy nedostanu zpět. Já si tyhle ty myšlenky snažím si jako nepřipouštět mm -hmm. a nějak vlastně to házet za hlavu, že si říkám, mělo to být jak mělo. Jasný. Já v mém případě si třeba říkám, že díky tomu mám dítě, mm -hmm. že, jo, že mi to taky jako přineslo do života něco dobrýho, že se vždycky snažím vidět, vidět to jenom prostě to je... jako černě, když jako Přesně. taky... A já jsem si to ani jakoby neuvědomovala, že ten život byl jako hrozný, to se mm -hmm. mi jako v tu dobu tak jako strašný jako nepřišlo a teď mm -hmm. jako s odstupem to vidím, ten rozdíl. Jasný, no. On, Já si myslím, že to tom zažívají v podstatě všichni trans mm -hmm. že si ani neuvědomují, jak o v podstatě jakoby mizerně se cítili do té doby, než o v podstatě udělali ten coming out a začali žít ten svůj skutečný život. Jo? To si až teprve člověk uvědomuje zpětně, že najednou si necítil tak šťastný a tak. Ešli, by už si povídáme hodinu 20 minut. ježíš. To fakt jako jo. bylo to vyčerpávající od tebe. Já ti nechci, že jo. jako vidím, že toho máš jako ještě hodně na srdci a že bychom tady mohli ještě další tři hodiny si povídat. Určitě jakoby bez problémů, že těch témat je spoustu, ale mm. prostě to jako bohužel Jestli... jako konec někdy... Jako Já jsem se musí... ani neuvědomila, že ten čas takový rychle uběhl. A... Prostě konec někdy musí být, To se jako nedá prostě nic dělat. Mm -hmm. Zakončíme to nějak pozitivně. se šťastná. Jsem šťastná a můžu, jako rozděř, můžu doporučit paní doktorku Čechovou. Ale zároveň bych jako chtěla říct, že na tu operaci by lidi měli jít jenom pokud jsou si s tím stoprocentně jasní, že to doopravdy chtějí. Rozhodně nesmí být k tomu uh, nikým donucený, ať už je to stát, anebo je to partner, nebo nějak takové. Prostě musí to být čistě jenom tvoje rozhodnutí a musíš to doopravdy chtít a musíš si být uh, vědomá těch rizik. Tak a já ti moc ještě děkuju, mm -hmm. že jsi to tady s náma dneska pozdílela. Pokud vás zajímá Ashley příběh víc, tak se běžte podívat do popisku videa. Já tam dám odkaz na ten náš předchozí díl, na to mm -hmm. předchozí povídání. A dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. A lajkujte, šerujte, komentujte, širte slávu tady v tranzu dál a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. A je to. Yeah. <laughs> Tak, tak super. se musím ještě napít, protože jsem fakt jako neustále mluvila. No byla si toho plná.